My bychom na začátek chtěli vynadat pořadatelům, trošku jako je zhejtit. Ano, nemáte zač, protože třeba jedna z těch věcí, no povídej, Míšo. My řekneme proč. My řekneme proč, no. Protože spoustu věcí jste udělali špatně. Přesně. A my Zanedbaný, odfláklý. My vám teď řekneme, který to byli. Třeba nás strašně mrzí, že webovky a tak, jo, všechno je prostě jenom jednojazyčně česky, jo. Pozvánky prostě, všechno je v češtině. My kdybychom neudělali pozvánku v němčině a v polštině, tak tady dneska žádný německý tým třeba vůbec nebyl. Tak to je jedna z takových věcí, který by se dali do budoucna vylepšit. Protože podle mě ani, Šíšo, nevíš, jak se německy nebo polsky řekne Streetball Fest. Ví to někdo, jak se řekne polsky nebo německy Streetball Fest? Německy třeba. Ne? Nevíme. OK. Straßenkorbfest. Straßenkorbfest, přesně tak. Všichni nahlas. Straßenkorbfest. Dominiku, sedni si trošku. Bezva, skvělý. A teďka, jestli to jako ví někdo polsky. Ano. Správně jdeš na to od lesa, takže od cesty, ano. A Michal si to vygooglil a zjistil, jak se řekne koš totiž. Je to fest košučko drogovi. Tak. Takže to je pro příště, abyste měli co zlepšovat, jo, kluci. A pak je teda ještě jedna věc, která nám vadí a my jsme se rozhodli, že to změníme, proto našimi hosty jsou, to vám teda prozradíme až za chvíli. A je to jeden chlapec a jedna dívka. Ne, vy to víte, je to Matěj Ježek a Štěpánka, ale pozvem si je sem za chvíli. A každopádně to, co nám ještě jako přijde takový dost genderově nevyrovnaný je, že třeba se tady hraje o 20 000 a jsou tady jako kluci, prostě tady soupeřej. Přitom všichni vědí, že mnohem líp se kouká na holky, že jo? Já bych se přihlásil do dámské kategorie. No, nehledě na to, že my bychom měli šanci v ní třeba i obstát. Neměli, ale jakoby psalo by se o tom v novinách. Myslím jako co do krásy, Míšo, ne co do basketbalového umu. To už si pověsil boty na hřebík, samozřejmě. Tak. Vítáme. A ještě jedna věc. Dostali jsme jenom 2 pivenky. Ne, děkujem, to stačí úplně v pohodě. Tak a teď bychom přešli k té soutěži. Máš to? Jo. Začni. Soutěž bude probíhat následujícím způsobem. Proto sedíte tady vepředu a proto je tady ten koš. Já ho posunu kousek blíž. Protože vy můžete zasáhnout do průběhu podcastu ne tak, jak jste zvyklí, že budete pořvávat, ale tak, že napíšete dotaz tamhle na kus papíru a ten dotaz hodíte do toho koše. Jo, je to Streetball Fest, takže prostě pořád se to točí okolo toho, že se něco hází do koše. Straßenkorbfest. Ano, Straßenkorbfest. Jsme v Sudetech, říkej tomu správně. Košíko drogový. Takže pokud už teď máte jakýkoliv... Jo a pozor, ono to není jenom tak. My totiž samozřejmě, jako vždycky jindy, máme s sebou merch a vy ten merch můžete vyhrát. Budeme dneska soutěžit o 1 triko a o 1 čepici. Takže je potřeba napsat vždycky ten dotaz, napsat svoje jméno a ten dotaz musí být slušný, že jo, Vedy? No, jako je to lepší, když bude slušný. Aby jsme ho jako mohli položit. Jsou tady děti, tak prosím vás, nepište tam prasárny. Jo, Láďo, jsme domluvení. Ale třeba i návštěvníci, kteří přišli v těsném nátělníku, tak se mohou téhle soutěže účastnit, aby si i ty, Alfe, mohl mít pěkný tričko, který by ti zakrylo ramena, no. Stačí napsat dotaz, napsat Alf, strefit se dotazem do koše a tričko... Já mám jeden takový tip pro vás, jo. Takhle, 1 tričko, 1 čepice, jo. Ne dohromady zvlášť, buď vyhraješ tričko, nebo čepici. Ale mám pro vás jeden tip. Než to hodíte do koše, zmuchlejte ten papír. On pak líp lítá. No a nezabalujte do toho ten kámen, ten je tam od toho, aby držel ty papíry, nikoliv abyste s tím házeli. Tak a my zdravíme celou rodinu Ježků, která zabrala už půl kurtu tady. A 3 lavice. Ahoj, Januško. Tak myslím, že můžeme pomalu pozvat naše hosty a těmi jsou Štěpánka Ježková a Matyáš Ježek. Pojďte k nám. Pojďte k nám, teď vám to bude trvat 5 minut.
než to oběhnete, ale to nevadí, jste sportovci. Kdyby jsme jako byli dlouhý a přetejkali jsme do basketbalu, tak do nás někdo šťouchněte, že už toho je jako moc, jo? Že už to stačilo. Protože Michal nemá počítač, na kterým má hodinky. Na židle. Teď jsem dostal instruktáž od nejlepšího pana zvukaře místního, který si lepí rád samolepky. A on mi říkal, jak se zapíná ten mikrofon, jo? A já jsem to stačil zapomenout během té chvilky. Stačí, Už to mám asi? někdy to stačí zmáčknout, Barry. No, a on pak najede. Prosím. Haló. Ty dotazy opravdu házejte. Protože Rozdva. jakoby hodně tomu pomůžete nám, protože my žádný nemáme připravený. Když se do něj netrefíš, tak nic nevyhraješ. A budeš všem provostudu tady. Teda jenom v případě, že se do něj netrefí vůbec nikdo. Pak budeme nucený to losovat ne z košíku, ale ze země. A nějaká šance tam jako je. Ale zase jako, jestli věříš tomu, že se netrefíš, já myslím, že se trefíš. Můžete těch dotazů klidně napsat víc. 3, 4. No jasně, ale vyhraje vždycky jenom jeden. Přesně. A na koho nezbyde, tak my jsme udělali takovou sudeckou verzi e-shopu. Takže i kdybyste nevyhráli, tak se dá sehnat náš merch na našem nově vybudovaném e-shopu. A tady třeba u našich hostů je vidět, že to sluší fakt každému, jako jo. To nevím, jestli to sluší každému, ale nám 4 to sluší. Navíc, když si to vezmete do přírody, tak sbíráte hmyz a přinesete si domů spoustu zajímavého, létajícího. Tak. Budeme se taky bavit se Štěpkou? Ne, já myslím, že to je zbytečný. To nikdo nechtěl, ne? Budeme si povídat sami. Tak jo. Tak Míša vždycky začíná, tak já mu nechám úvod. Jaký to je být ve Vansdorfu? Teď, tady. Tak já jsem rád, že se to tenhle rok povedlo. Už mě sem zvali, že o 2 roky předešlé. To jsem bohužel nemohl kvůli reprezentaci. A jako jsem rád, že si tady to můžu zažít tenhle rok. Já jsem tady byla před 2 rokama a bylo to super. Minulý rok to nevyšlo, ale vždycky, když přijdu do Vanďáku, tak mám tady rodinu, takže vždycky se cítím dobře a je mi tady komfortně. Po každý. Barry se chtěl zeptat, kdo v vaší historii byl nejlepší trenér a proč je to Barry? Teď jsi mi úplně vyfouk otázku. Sebral jsi mý zertu. Tak. Barry mě netrénoval. Ale trénoval. A kdy? Když jsi hrála s chlapci jeden rok, asi U12, nebylo to U12? 2012? No to nevím, jaký to byl rok, ale s To bylo asi U12 dřív kategorii. ještě, podle mě. Teoreticky 2011, no, nevím. Jo, tak to Ale jsem asi s ještě klukama, nevnímala. že jo? Jo? Ta Já myslím, otázka že jo. měla směřovat obecně na mládí, jako na to, jak jste tady vyrůstali, na to, co si pamatujete, tak Barryho si očividně nepamatuješ jako trenéra. Jsem rád, že jsem zanechal takovou stopu hluboko. Já si tě pamatuju jinak než trenéra. To bych asi, hele, já tady mám manželku opatrně s takovýma jako odpověďma, jo? Chceš to nějak upřesnit, jako, abych neměl problém doma? To je jedno. Je to jedno, dobře. Tak mi nepomohla moc, sorry. Dobře. Ne, tak jaký to bylo? Teď konečně máte to triko, který můžete vzít daleko a říkat, to je odkaď jsme, ale co teďka říkáte jako ve světě, když se vás zeptají, odkaď jste a jak jste tam vyrůstali? Tak vždycky, když řeknu z Vansdorfu, tak musím dodat, že to není v Německu, že to je ještě v Česku. Upřesním výběžek, ale nevím. No. Mně se to taky děje, že když řeknu, že jsem z Vansdorfu, tak říká, je host z východního Německa, potřebujeme překladatele. Ale tak to je takový hezký, ne? Že jakoby, já říkám, že ty Sudety a ten Vansdorf je takový, jako, taková exotika, lidi to rádi slyšejí a pak si říkají, wow, ty ze škůl, nebo ne? Nemáte tuhle zkušenost? Jo, to určitě. Že jo? Hele, a tak to ne, to nám řekneš potom, jestli ty máš takovou zkušenost. Ty jsi mě zklamala už jednou odpovědí, tak teď na druhou ani nečekáme. A To tričko vrátíš potom. až to skončí. Dáme ho tamhle panu zvukaři, on si nalepí samolepku na auto, myslí, když mu dáme triko. Prosím tě, Štěpy, jaká byla ta cesta, teda když si nepamatuješ tady, jak jsi začínala u nás v týmu s klukama, tak pojď, máme tady prostě spoustu basketáků, který tě třeba neznají úplně, malí děti a tak dá se odsud z Vansdorfu dá se odsud postoupit do lepších soutěží a jakou cestu si zvolila ty, kudy jsi šla? Tak určitě se dá, odkudkoliv se dá. A Zbroumované. no tak já jsem tady začínala tak, že jsem s taťkou chodila na jeho basketbalové tréninky
tam jsem se klouzala na žebřin, nebo z žebřin po lavičce a tak. A pak jsem teda začala hrát s klukama, no ale pak nastala situace, kdy jsem neměla s kým hrát, protože holka mýho ročníku tady nebyla. Byly buď starší, anebo potom mladší, ale já jsem teda tady hrála naposledy asi v roce 2012. A pak si mě všiml trenér z České Lípy, takže to bylo vlastně, nebo takhle, já bych řekla štěstí, protože Toho si pamatuješ, jo? Teda toho trenéra z České Lípy. jo, kvůli němu jsem brečela každý druhý zápas, protože na mě řval. Aha, tak to jsem rád, že si mě nepamatuješ možná. Asi jsi moc hodnej. Děkuju. No a pak jsem teda 3 roky odehrála v České Lípě a pak si mě našel další trenér v Litoměřicích, tam jsem strávila rok. Pak už jsem trošku přemýšlela, kam půjdu na střední, to jsem byla v 8. třídě. A všiml si mě další trenér z Trutnova, takže zase štěstí. A přestoupila jsem tam teda do 9. třídy. Říkala jsem si, jestli tady ještě nevydržet rok, abych nastupovala na tu střední, ale byl tam 8letý Gimpl, takže jsem šla do 9. třídy tam. A tam to tak nějak začalo, ta víc, ne že profi basket, ale něco takového, že tam je větší zodpovědnost, větší závazek k tomu sportu a prostě jsem tam byla kvůli basketu hlavně, protože studovat jsem mohla kdekoliv. A tak no. Takže Čili tam si začala tu profesionální jako basketbalovou kariéru. tam jsem Dá se nahlídla říct. do ŽBL. Jasně, Nebo tam jsem do začala ŽBL. hrát ŽBL. Ano. Vy strašně vždycky jako skáčete. Já jsem chtěl zůstat u toho mladí. Já mám kamaráda a ten trénoval svoji dceru tak, že jezdil, chtěla by běhala a jezdil za ní na kole a takhle jí švihal kopřivou a vyrostal z ní teda jakoby pak, já to nemůžu říkat, kdo to je, ale vyrostl z ní jako špičková triatlonistka dneska. Ale chtěl jsem se zeptat, jestli třeba babička vás takhle jako nepérovala v mládí s kopřivou. Jestli to má vliv. Mě teda ne, mě učila většinou matematiku, protože to mi moc nešla, ale na babičku mám hezký vzpomínky, jak mě vždycky doučovala, protože mi to ve škole moc nešlo. Takže nic takového. Babička si myslím, že se spíš o nás bála vždycky, naopak. Že říkala vždycky opatrně, hlavně ať se vám nic Jako hrajte to nestane. opatrně, nechoď do toho koše takhle jako... Přesně tak. na A proč mě sílu. tam mlátí ta protihráčka a proč mi nenahrajou a tak. Je takhle, že si pak počkala třeba Vždycky byla na naší straně. Okay. že si pak počíhala jako v šatně na protihráčky, který tě třeba faulovali. No. Přetáhla je tyčí. Tak, to doufám ne. No a teda Maty, já teda zase skočím na tebe, jo. A ty jsi to měl jak odsud z Vansdorfu? Tak já jsem začínal se staršíma klukama, už úplně si to přesně nepamatuju, ale každý trenér, co mě trénoval, tak má určitě na mý cestě velký podíl. Vidíš, takhle se odpovídá, jo? Na Už takovýhle od dotaz. pana Novotného až po všechny, co jsem zažil. To je zase Ale, dobrý, když si nepamatuješ, takže takhle aspoň schrneš, no. ale asi nejvíc, co mě jako posunulo, tak jsem v U12 nebo U13 šel hostot do Děčína a potom jsem měl možnost díky Martinu Smrčkovi a Janu Hladíkovi zkusit tryouty v Nimbáči, v USKčku a v Pardubicích a potom jsem si mohl vybírat, kam vlastně půjdu na střední školu. Vidíš, to je ten létající hmyz, to tady budeme nazbírávat teďka všichni. No a Že já ona se jsem, jako nehejbe, že by měla Zase křeč, prostě ale organizace Musíte špatná. dělat, že nic. špatná organizace, no, povídej, promiň. ale já jsem si vybral teda USK Praha, takže jsem šel do Prahy, tam jsem dostudoval střední školu, začal jsem hrát za Ačko a potom jsem přestoupil do Slávy a teďka jsem v Písku. Jo, to jsme ti chtěli, ano, přesně tak, zatleskejte. Proč jste netleskali Štěpánce? My jsme ji přerušovali, jo, nebo vy? Dobře, a víš, že Písek jaký má barvy, ne? No, přesně tohle trička. To je co? Jak se, Ono i řekne, to logo je dost podobný. Náhoda, jak se řekne německy písek? no? Sand? Zand? Sand? Der Sand? No, tak nějak to bude, protože večerníčka, oni mají Zandchman, ne? To je takový ten, co ti fouká písek do očí a Polsky? svítě. Ty vole, polsky, to bude písek. Piasok. Piasok, no. A, přesně tak. Ještě jsem se totiž jako chtěl
protože já jsem měl vždycky takový pocit, jestli vy jste se nechtěli vyrovnat jako trochu Šimonovi, nebo jestli vás jakoby v hlavě vzadu netlačila taková ta, jo, že on byl taky celkem šikovnej, musíme ho zmínit, když tady sedí někde. Kde? Ano, můžeme mu zatleskat. Tak jestli jste Šíma. jako nechtěli, víš, trošku ho dorovnat, no? No, nevím. Ne? Tak Šíma, ale jo. Jako vždycky mě motivoval, protože to byl prostě starší brácha a to prostě k tomu bratrskému haštaření prostě patří. Jo. Ne, tak samozřejmě si pamatuju taky, že jsme jezdili s ním na zápasy třeba a tak a o poločase jsme se tam stříleli, takže samozřejmě tam byla nějaká ta motivace. No, Konečně prší. ale já si ho upřímně jako už nepamatuju, nebo pamatuju, ale nevybavuju spíš jako basketbalistu. Tím, jak jsem byla možná ještě taková malá a jak jsem šla rychle z Vanďáku pryč, brzo, tak potom už jsme se tolik nevídali a takže si ho pamatuju jinak, než jako basketáka hlavně. To přejde, Láďo, ty jsi z cukru, začne pár kapiček a ty hned odcházíš. Když budete mít nějaký stížnosti na počasí, tak na organizátory se obracejte, jo? Hodil jsi už dotaz tady do koše? A házejte tam ty dotazy, No. protože ty papíry za chvíli Hlavně, že zmoknou odejdeš, když začne pršet. a bude se na ně špatně psát. Takže pojďte tam klidně něco hodit, vyhrajete čepici. Nebo tričko. Nebo tričko, no. Začíná Teď to bude celkem rozpršet. úprk. Hromadnej. Tak možná vám odpustíme, když se přesunete tamhle Pojďte všichni k nám. Nebo pojďte k nám, no. To je taky Tady varianta. neprší. Ale zase na druhou stranu tamhle vzadu už se to trhá, jako. Takže to přejde. Tak, Tak čau. Tak ahoj, no. bylo to moc hezký. Byli jste výtečné publikum. Přijďte zas. Ale Šíma je držák. Je nejlepší. Tak, posunem se dál. Posuneme se dál. No mě zajímalo, jako... Já si vás pamatuju od malička, že jste vždycky na ty Vánočáky chodili a já jsem myslel, že jako vás je třeba 18, protože jste měli takovou... Oni měli tým dokonce, ne? No, Vy jste měli jasně, i no. tým jako Ježků celý. No, teď jasně, a bylo Kolik tam vás tam strašně bylo? moc a strašně jste se hemžili takhle všude. Nevím, kolik nás tam bylo, tak asi minimálně 5. Minimálně 5. To je vlastně dobrý na basket, že aspoň 5 lidí, že jo? Hele, ale říkali jste si tenkrát, jako byl to sen? Hrát basket takhle? Vysoko, dobře? Tak vždycky to byl můj sen, asi u každého byl ten sen NBA, ale to mi potom po chvilce přešlo a chtěl jsem se tím živit, od jak Jo. živa. Já poslouchám podcasty se špičkovýma evropskýma hráčema a často mě překvapuje, že lidi jako, já nevím, Spanulis nebo tyhle ty legendy říkají, že do NBA vlastně nikdy nechtěli. Že pro ně ta meta byla ta Euroliga. Já jsem teda taky chtěl vždycky do NBA. Taky mi to nevyšlo. Jestli máme něco společný? Ale já taky. Aj. To není špatný, ale. Tak co ty? Ty jsi chtěla do WNBA? Já jsem asi neměla nikdy takový sny. Já jsem prostě tak přirozeně postupovala dál a dál. A potom, když už jsem třeba byla v té žebele, tak jsem si říkala, že bych mohla třeba někam do zahraničí, jako na vysokou, na univerzitu třeba do Ameriky, ale to jsem měla v hlavě tak půl roku. Ale potom už jsem si uvědomila, že jsem ráda v Česku a jako, pak jsem byla v Praze nějakou dobu a vyhovovalo mi to, takže už jsem nechtěla asi nikam utíkat a neměla jsem takovýhle až tak vysoký ambice. Ale chtěla jsem se tím samozřejmě živit, ale v Česku, což je takový Jde to? Ženským basketem se uživit v Česku? na studenta dobrý. Na studenta dobrý? Ještě studuješ? Jo, Takže Ale to už nehraju. No já vím, no. No, tak dostaneme se k tomu, já jsem se k tomu chtěl takhle pěkně jakoby probírat. Ale to je jako, já si myslím, že to je jakoby něco v těch genech, jo, že prostě je to nějaká neústupnost, jako prší, padají kry a babička prostě neodejde, jako bude tady až do konce. A to je děkujem teda. babička, no. No jasně. Tak ne. přesně, zatleskejte. Zatleskejte. A navíc, už se to trhá, jak jsem říkal, takže už přestává pršet a za chvíli zase můžete zpátky. Ale máme 100% střelbu tady do koše dneska. Hele, já si myslím, že jsi to dal hrozně blízko totiž.
Myslíš, že to máme jako víc challengeovat a dát to kousek dál? Tak na druhý kolo. Dobře, hele, já jsem se chtěl vrátit k tomu, jestli to teda byl nebo nebyl sen, protože jako v určitou chvíli velká část z nás, třeba my dva s Berym, jako je to v jednu chvíli se to láme, jo, že prostě řekneš, tak a teď musím začít strašně makat, jako musím začít makat víc než ostatní, anebo si řekneš, já na to kašlu, já prostě to nějak jako dám a třeba to vyjde. Jako měli jste takovýhle zlomový moment, jo? Protože myslím, že jako rozdíl mezi talentem a skutečně něco dokázat, jako spousta lidí má talent, ale přesto to nedotáhne tam nahoru. Tak podle mě určitě mít důležitý nějaký talent, ale vždycky ten hard work vlastně to vždycky převýší. Já jsem úplně neměl nějak takovýhle bod zlomu nebo něco takového, si myslím, že jsem vždycky se snažil trénovat na maximum, přidávat si a ono to vyšlo, no. Neměl jsi takový období, kdy jsi jako si říkal, tyjo, prdím na to, jdu radši lejt. Ne, to jsem neměl. A asi jsem měl taky dost štěstí, si myslím, protože na ty lidi, co jsem narazil v průběhu cesty, kteří mi jako s tím pomohli, tak bez nich bych asi tady nebyl. Ať už se týče jakože rodina, trenéři, kamarádi, bez nich tady taky nebyl. Jo, přesně, já si myslím, že jako Máťa je strašný tvrdák a strašně poctivej a prostě hodnej kluk a to, jak je pokornej, ho dostávalo, že to nebylo prostě štěstí, ale ty se vždycky choval hezky ke všem a byl jsi správně vychovaný, takže toho taky hodně daleko dotáhlo. Takže si nemyslím, že to je štěstí. Ale jestli můžu teda taky odpovědět na tu otázku, jestli jsem nějaký bod zlomu, tak samozřejmě ve chvíli, co jsem šla z Trutnova, potom, co se mi ozvala Slávie v Praze, jestli bych tam nechtěla, tak když jsem přišla do Slávie, tak tam nastal takový ten střet s realitou, protože jsem viděla, že najednou musím hodně zabrat, že to nebude zadarmo a samozřejmě to tam bylo náročný. Ten první rok, kdy jsem prostě nastupovala 5-10 minut za zápas, ale potom, čím víc jsem si jako věřila, tak to šlo líp a líp, no. Ale musím přiznat, že jsem měla hodně pochybností, jakože klidně každý měsíc jsem si říkala, že už na to nemám. No to je zajímavý, že? Protože v tom prostředí, kde vyrůstáš, tam seš hvězda, seš zvyklá být hvězda. A teď čím rosteš vejš a vejš... Proto my jsme se teda, já tě přeruším, jako nikdy z Vanďáku pořádně nikam nehnuli, nebo já, jako ty samozřejmě, jo, ale... Ale nebyl jsem nikdy hvězda, no. No, to je ten rozdíl mezi náma dvěma právě. No, za to já jsem se hnul. No, a teď jsem zapomněl, co jsem říkal kvůli tobě. Že jsme hvězdy. Tak. No, že se v jednu chvíli, tak to asi jo, že? Protože my zveme k nám jenom hvězdy. Ale že v jednu chvíli jakoby musíš mentálně překousnout ten moment, kdy jako jsem ta špička na tom malém písečku a najednou se jako scházejí víc lidí z těch malých písečků jako do té větší soutěže a tam si musíš říct, ty já musím makat, ne? Nebo já se ptám, jakoby, zajímá mě, jaký to bylo tohle. Protože jako v jednu chvíli jste odešli, že jo? Jakoby, tady každý věděl, že vás čeká jako nadějná budoucnost. Ale pak jako odejdu, jsem na tom novém místě a teď prásk, jako najednou tam jsou jako podobně dobrý hráči. Tak určitě to byl nějaký jako náraz, protože když přejdeš ať už do toho Děčína, co jsem šel jenom třeba v těch U14, U13, tak to byla taky změna a musíš se vždycky aklimatizovat na tu hru. Každá hra je úplně jiná, každá hra je jinak tvrdá, máš tam jiný predispozice, takže si myslím, že tam musíš se jako přizpůsobit té hře a na tom tako závisí taky dost. No a zároveň je tam jako dost jiných lidí ve tvý pozici, se kterýma vlastně soupeříš, ne, o to místo. No to určitě, ale zároveň, když jste v tom jednom týmu, tak se posouváte zároveň společně dál. To je krásný. Máš to taky tak? Jo, jako určitě. Myslím si teda, že je velký rozdíl mužský kolektiv a ženský kolektiv. Že u těch kluků se tam fakt hecujete a chcete se přebíjet a zlepšovat navzájem. U nás samozřejmě taky, ale taky se často urážíme a takové věci, takže je to
trošku takový jiný. Nám vždycky říkali jako na trenére, že když chceš trénovat holky, jako holčičí tým, jo, takže musíš být ten největší, abych teď hledal slovo, jakože neoblíbený, prostě jako takovej, jako hajzl trochu, aby se jako semkly ty holky ten tým proti tobě a nedělali v té kabině jako víc těch skupinek, který se mezi sebou jako nemusí, je to tak? No, jako je pravda, že jsem to zažila vlastně na Slávii poslední 2 roky. A na jednu stranu asi jo, stmelilo nás to, ale na druhou stranu nás to strašně psychicky užíralo, protože prostě asi víc holek nás tam bylo s osobností, která potřebuje jiný přístup od toho trenéra a to on nevycítil, takže to byl takový problém a možná kdyby to bylo, že by to zkusil na jiný tým, tak by to bylo lepší, ale nám to spíš škodilo ve finále. Ale mě vždycky zajímalo, jaký to je totiž jakoby hrát jako pod smlouvou, jo? Protože tady samozřejmě máme nejlepšího trenéra Ačka i Bčka, Kubu Relicha, že jo, který teď asi tady není. Jo, je tady. Jak můžeš přehlídnout Feta? Tím jsem si nenápadně, mě tam svítí sluníčko, tím jsem si nenápadně řekl i o nominaci do základní 5 pro příští rok samozřejmě. Berry, ty vole, je ti 50 let? Ještě ne. Smysl se s tím už. Ale za to furt mám nejrychlejší nohy. A tak mě jako zajímá, takže když já řeknu si, hele, tady se prostě hraje, já na to prdím, dneska nepřijdu, prostě kašlu na to, prostě je blbej, zase mě nevystřídal, jako. A jaký je ten rozdíl mezi tím, když seš jako pod smlouvou, jako profík, a tohle udělat nemůžeš a prostě kousneš to? Musíš. Co, Maty? Jo, to musíš. Díky, to jsem si vždycky říkal, že takovéhle odpovědi jsou jako nejlepší. A nechceš to trochu rozvíst? Jaký to je? Jako fakt nasranej bejt na něj a říkat si, tyjo, a teď tam jdu, jako, tak ukážu mu, že jsem lepší, nebo co jako? No tak my jsme měli třeba v USKčku Petra Jachana. Ten Známá osobnost, je ano. známý kvůli svým no prostě to. Tréninkům, jasně. A samozřejmě jsme všichni na něj byli naštvaní a dávali mu a to nás podle mě taky semklo. A jak se posouváme navzájem, tak to jde potom líp a líp. A myslím si... Jakoby dá se vydržet to, jo, právě, že jako když fakt máš tu smlouvu a nemůžeš jako nepřijít prostě. No tak já jakoby nehrál pod smlouvou. Ty jsi neměl, OK, tak těbe se to netýká, zeptáme se Štěpky teda. No tak my jsme na konci smlouvy měli samozřejmě i pokuty. Takže buď přijít, anebo být bez peněz. A takže jako nešlo to tam nepřijít. A když už, tak jsme museli mít hodně dobrý důvod. Jasný. Takže babička, když má třeba ples maturitní, tak můžeš nepřijít, ale Tohle jinak... 100 milionů nejvíc, ty trenéři. Že jo, to je úplně nejlepší věc. Tak teď, Míšo, teď. Já teď poprvé hrábnu tady do našeho koše. Abyste viděli, že to funguje a mohli přijít sem něco hodit, třeba druhý, třetí dotaz, jo? Jinak bych udělal pravidlo, že každý, kdo tady má o 2 čísla větší pantofle, se musí jít pokusit minimálně hodit. Že to by uměl každý. Pojď, no dávej, pojď. Hezky. A teď já to... A teď se ale nekoukej, že jo? Zamíchej to. Já to zamíchám, no. Zamíchej to. Můžeš klidně ještě jeden. My pak budeme losovat ještě jednou. Dáme to teďka o tričko nebo o čepici? Teď dáme, nevím, řekni, já už jsem... Tak dáme tričko. Nejdřív Tričko, začneme tričko. Já přečtu dotazy a potom řeknu, kdo vyhrál tričko. A zároveň ten, kdo dal ty dotazy, tak se může začít radovat, protože ví, že ty dotazy dal. Poslouchejte Pokud si to dobře. teda pamatuje, že to napsal on. No. Štěpánko, to je tady se ptá tazatelka. Štěpánko, jsi pyšná na svého bratra? Kdo to psal? Já to řeknu pak, To je celá otázka. No, A nesmíš odpovědět jenom ano, ne. no. Štěpánko, jsi Samozřejmě, že pyšná ano. na svého bratra? Jo, to bylo šalamounský. Odpověď v 7 větách, prosím, je tady napsáno. Já jsem pyšná na Máťu. Nebo se ptáte na Šimu. Aha. Jsi pyšná na své bratry a proč? No, tak prvně toho Máťu, jo. Začneme od mladšího, Tak jasně. já jsem hodně pyšná na Máťu, protože on, když byl malej, tak jsme se mu spíš jako tak smáli, že má špeky, že my jsme se Šímou takový ty kostíci a Máťa měl prostě špeky. Ale potom, když už mu bylo tak
13-14, tak jsem začala vnímat, že on je asi docela dobrý. A že už jsem proti němu nevyhrávala 1-1. A potom prostě celá ta jeho cesta pro mě byla hrozně hezká sledovat, protože prostě jsem vnímala, jak on má krásnou osobnost, jak je pokorný a prostě Já mám pocit, že mluvíš o mně normálně. Chvíle ale jenom, chvíle. Ale- no, takže vždycky jsem, a doteď chodím na jeho zápasy a vždycky se tam těším a hrozně mu fandím a jako jsem na něj pyšná prostě. Hele, tady je pak dotaz na Máťu, ale já do toho pohádali vy jste se někdy, jako, nebo měli jste někdy neschody? Já si myslím, že jako malí děti jsme se jako hádali, ale teďka, jak jsme jako vyrostli, tak Vy si si- takhle vždycky rozumíte, jo? To je standardní myslím tohle. si, že si jako rozumíme hodně a hlavně Ty vado. ve dost věcech máme stejné názory a dokážeme se o tom pobavit. My jsme takový Neuvěřitelný. jako pohodáři, si Neuvěřitelný. myslím. Závidím. Je tady otázka na tebe. Máťo, čeho by si chtěl ve své kariéře dosáhnout? Odpověz rovněž 7 větami. Tak můj největší sen je asi hrát pod profesionální smlouvou někde v zahraničí. Ať už by to byla Itálie, Španělsko, něco takového, nebo klidně Asie, ale chtěl bych si to odškrtnout tak ze svého jako seznamu, z mého bucket listu, že jsem Polsko? si tam zahrál. Klidně Polsko. Že bys hrál v jo? Čenstochový třeba? Klidně. Slovensko, ano, dobrý Slovensko dotaz. asi ne. Slovensko. To je takový polozahraničí jako. No. Ne, tak prostě v nějaký zemi, kde se hraje třeba Eurocup, aspoň. No, NBA už pro mě asi NBA úplně se bude hrát v nebude. Evropě teď, takhle. To bude. Ale chtěl bych si hlavně jako zahrát minimálně 2 roky někde pryč, mimo Česko, vyzkoušet si to, jaký to je být dál od rodiny než v Praze jenom, Aha. nebo v Písku. A trošku se osamostatnit, vědět, nebo zařídit si něco v tom zahraničí, zahrát si tam basket s klukama a tak. Budeš tam nosit tohle tričko, ale. No, to bude nosit v Písku. Jo, dobře. Tričko vyhrává Anička Machytková. My ti ho dáme potom, jo? Stav se potom. Ale teď musíš nahlas říct, jakou máš velikost toho trička. Ano. Stejnou velikost jako Já naše mám pan. pánský Mko. Jo, tak já jenom řeknu, že ještě jeden z těch dotazů vytáhneme až za chvilku, takže kdo ještě chce, tak Pořád ještě má... jako házejte, jo. Máme čas, tak já řeknu třeba ve 3/4, to je za 1/4 hodiny, nebo plus minus. Ještě jako položíme otázku za čepici. A to je takováhle hezká čepice s 3D výšivkou. My si tady musíme udělat reklamní pauzu, jo. A v té budete vypadat dobře, prostě i když normálně nevypadáte dobře, jako v jiných čepicích třeba. Tak v téhle jo. To je kouzelná. Hodí se k jakýmukoliv outfitu. Na ples, na maškarádu. Nebo na cokoliv pole. potřebujeme. Nebo na pole. Tak, bychom jako trošku pokračovali v těch kariérách. Víš co, na jak dlouho máš, Maty, smlouvu teda v Písku? Ty jsi podepsal novou teďka teda? Teďka mám smlouvu v Písku na 2 roky. 2letá, OK. Takže s nějakým jako horizontem prostě 2 let bys teoreticky přemýšlel nad nějakým jako pokusem o zahraniční angažmá. Jo, přesně tak. V průběhu těch 2 let bych chtěl už jako někam zmizet. Jak jsi na tom v repre? Máme tady jako kapitána český reprezentace basketbalový Vojtu Hrubana, takže můžeme zalobovat třeba. No, tak já jsem se sem nemohl dostat na minulý ročníky kvůli tomu, že jsem byl součástí repre U20. Tenhle rok jsem byl na výběru U23 a dál to nějak nepokračovalo. Takže zatím ale ještě jako není všem dnům konec. Může se stát, že prostě do té repre furt jako dostaneš pozvánku. I jakoby do té No, mužský. Protože tenhle- aby jsme vysvětlili někomu, kdo nerozumí, co je U23, tak to je jako under, to znamená hráči pod 23 let. Nebo pod 21, když je to U21 a tak. No, tenhle rok jako ne, ale v průběhu následujících let bych se tam samozřejmě chtěl dostat, podívat, cokoliv. Jasný. Z Písku jako je ta cesta do mužské reprezentace rozhodně jako není jako nemožná. Ne? Už jsou tam. No jasně, oni tam jsou teďka 2 naši výběroví hráči, plus tam byl
jeden ten se bohužel zranil, takže v písku to je super. A jak je ten plán? Jako jasně, mi řekneš makat, prostě tvrdě na sobě dřít. A to není jediný, ne? Jaký je plán dostat se z písku do Panathinaikosu? Plán, no, A neříkej jako, že si musíš zajistit letenky a tak, jako. No. tak já jako prostě, nevím, jako žádný plán úplně konkrétní není, prostě. Máš agenta třeba? No jasně, mám agenta, s tím to řeším občas, on rozesílá nabídky nebo poptávky a tak a Protože možná my to jako nevíme, možná nám popiš ten proces, jak to vlastně probíhá, jo? Že si říkám, že to je zajímavý to vědět. Vůbec Já víš, co by popravdě- mě zajímalo, jak si takového agenta najdeš, nebo on si najde tebe. hele, já popravdě moc nevím, jak to funguje, proto mám toho agenta a to dělá za mě, ale on si mě našel už u 19. Od té doby jsme nějak v kontaktu, podepsali jsme jako smlouvy, on mě zastupuje, díky němu jsem mohl jít do Slávě, teďka díky němu jsem mohl jít do Písku a samozřejmě zařizuje i nabídky jiným hráčům amerického původu a tím vlastně i i kontakty do zahraničí. Tím pádem bych se tam nějak takhle mohl Jaká dostat. šance je prostě. Štěpě, a jakoby v té dámské složce toho basketu to funguje jak? Ty jsi měla agentku? Nebo agenta? Já jsem měla agenta, ale vlastně jenom poslední rok mojí kariéry. Do té doby jsem ho nepotřebovala, protože jsem je Byl to dobrý agent, když jsi měl jenom poslední rok? Jo, byl. Jo? Dobře, no. A Byl. proč jsi se ho zbavila? Jsi přestala hrát prostě profi. No, jako tam byly asi jiný důvody, než by měl být agent. Ten byl vždycky na mojí straně a vždycky se snažil, nebo vždycky, prostě tu jednu a druhou sezónu se snažil mi zařídit co nejlepší smlouvu. A takže máme to tam vlastně stejně. A kromě agenta, co má jako dneska mladý profík v basketbalu, jo? Protože časopisy píšou o fotbalu, o hokeji, tam si to dovedeme představit a tak co třeba máš? Byt z jacuzzi, 3 auta, Ne, to vůbec. agenta? To, jako, není to zas, ještě když takhle jako Jestli jsem nemáš mladý byt a hráč, jacuzzi, tak toho agenta vyměň. když ještě mladý hráč v České republice, tak ten si nepřijde úplně na nic extra, ale na jídlo to vystačí, na bydlení taky, stačí se jenom posouvat dál. A holky? Jak to mají holky? No, záleží hodně na klubu samozřejmě, kdo dává peníze do toho klubu, ale tak záleží. Někde není skoro nic, ale já jsem měla teda naštěstí byt v Praze a pak výplatu, no, Výplatu jako kapesný. jako kapesný, no. Ale jídlo to jsme si museli zařizovat sami samozřejmě, ale ten byt v Praze, to si myslím, že je strašně velký plus a finanční úleva. Jo, počkej, ale to bylo nezávisle na klubu, to prostě... To mi dal ten klub. Jo, takhle, OK. No protože, když to jako srovnám s těma populárnějšíma sportama, tak prostě lidi, kteří si myslím, že musí makat úplně stejně, tak to zázemí je jako jiný. Jo. A mě třeba zajímá, já nevím, když jdeš po Písku nebo po Trutnově. Poznávají tě jako lidi? Zrovna Písek je takový jako hodně basketbalový město, Právě. protože tam nic moc jiného není, krom házený nějak, ale to není zase na takový vysoký úrovni. Takže už se mi několikrát stalo, když jsem šel na zápas, že mě tam lidi zastavili a to jsem tam byl jako nově, zastavili mě tam, popřáli, ať se jako daří v tom basketu, ať se daří v tom zápase. A je to hezký pozorovat, popovídat si tam To s by tady nima. mohli taky začít ty lidi dělat, viď, Míšo? To by mohli, no. Tak já tady moc často Popřemýšlejte nejsem. o tom ještě. No, mě to zajímalo i u Štěpky, jako ne třeba teď, ale jako v průběhu kariéry, jako jestli jste zažili Písek, říkáš jasně, tak Písek je jako bašta basketbalu. Ale jestli to jako je, jak ty fotbalisti, protože myslím si, že když jde jako mladý, nadějný fotbalista, prvoligový, takže ho zastavujou. No. Mě zajímá, jestli se to děje i basketbalistům. No, jo. A basketbalistkám. V tom Písku jo, v Praze to je úplně rozsáhlý, tam vůbec, tam Jasně. to není úplně... Tam tě hůř Možný. poznávají ty lidi. V Praze jako. Já jsem tam jednou potkal kamaráda v metru, bylo to docela jako překvapivý. Víš, že jako... To je ta historka, jo, No Barry? ne, že vůbec Já někoho jsem tam potkal potkáš kamaráda a v metru v poznáš Praze. ho. No jako náhodou, víš? Rozený Bez lidový domluvy. vypravěč. No, Tak no. my jsme měli vlastně s Máťou
podobnou Ten zkušenost, samej že člověk jsme tě se neviděli pozdravil. třeba 2-3 měsíce, pak jsem jela autobusem a nastoupil do něj Máťa. Jen tak. Vidíš, tohle se děje. No jsou hezký. Ty jsou hrozně moc hezký historky, no. No. To, k čemu já jsem směřoval, jako máš ten jako pocit, máte ten pocit v tu chvíli, jako jsem člen tady velkého klubu, jako jaký to je pocit? Jako jednak mít v ruce tu tušku, kterou podepisuju to, Já jako nemám žádný pocit něco, že hraju za velký klub. Jsme prostě normální kluci, kteří jako baví basket. Lidi na to mají třeba nějaký jako jiný názor, ale my jsme prostě jenom kluci, jako každý jiný, který prostě mají rádi basket, mají rádi tu hru a jsou rádi, když se k němu jako někdo přijde pro fotku nebo tohle, tak je to, zahřeje to dost u srdíčka. jinak, byl bys jiný, kdybys nebyl profesionální basketbalista? A teď nemyslím fyzicky, ale jako životně, mentálně, myslíš, že Tak tě to jako určitě, kdybych nedělal basket, tak bych dělal něco jiného. Co by to bylo? To ještě nevím. Ještě. A co budeš dělat, až nebudeš dělat basket teda? To bude záležet, jestli si vyděláš na ty výřivky, nebo ne? No právě. OK. Ale nevím, co jsem teďka říkal. No bavili jsme se o tom, jestli to člověka změní, jako jestli si myslíš, že bys byl jiný, kdybys dělal běžnou občanskou profesi. Myslím si, že asi na tom jako něco bude. Že i když bych řekl, že ne, tak si myslím, že to jako nejde až tak ovlivnit. Ale snažím se, abych jako se za sebe nestyděl, nebo jak to mám říct. Prostě chtěl bych být pořád já. Změnilo tě to ještě? Nějak? No, jako basket sám osobně hodně změnil, ale v tom smyslu, jakože ne, že bych se cítila jako nějaká hvězda, nebo že by někdo chodil pro podpis, to vůbec. To vlastně až poslední rok v Chomutově, když jsme hráli Eurocup, tak tam třeba, když jsme cestovali do Francie nebo tak, takže tam ty lidi chtěli podpis, ale vlastně ani nevěděli, jak se jmenujem. Prostě jenom viděli, že přijel někdo z České republiky. Ale... Třeba zkoumali, jestli se umíme podepisovat tady. No, ale na tu otázku, jestli si myslíš, že nás ten basket změnil, tak jako mě vlastně vychoval ten basket. Takže v tomhle mě změnil, že bejt prostě v týmu, muset se naučit být týmový hráč, tolerovat třeba někoho, koho úplně nemusíme a tak, takže v tomhle to mě to hodně změnilo. Máš nějaký plán, jakoby, promiň Maty, pro jakoby budoucí kariéru tvojí? Nějaký pobasketovej? Nebo budeš jako trenérka basketbalu a přijdeš do Vansdorfu a budeš trénovat mládež? Jako trenérka jsem asi nechtěla být nikdy. Nevím, jestli je to špatnýma zkušenostma, nemyslím tebe, s špatnýma zkušenostma s trenérama, což byl vlastně i důvod konce mé kariéry, ale A co budeš dělat jakoby potom? no, Po studiu třeba. Co studuješ vlastně? teď studuju fakultu tělovýchovy a sportu v Praze. No, takže budeš dělat Od trenérku pondělí tady se ve učím na Vansdorfu. státnice, Bezva. takže to. A pak jdu ještě na magistra, teda pokud udělám státnice. A pak uvidím. Vlastně je to blízko toho sportu, to, co studuju, takže asi něco s tím, buď nějaký, jako studuju přímo učitele tělesné výchovy, ale nevím, jestli chci být ve školství, ale asi by mě to bavilo, kdyby tam bylo víc peněz. Bezva. No ono totiž, jako to tak dost často bývá, že hodně těch trenérů jako basketu se prostě rekrutuje z těch řad jako učitelů tělocviku. Pojď se na Šišu tamhle. Ten nejlepší trenér mládeže tady. Když jsme u učitelů, tak jako dalším zklamáním tohohle z toho turnaje je pan učitel Polívka, který přestože si pořídil nový triko, tak v něm nepřišel. A pojďme si to říct, my jsme mu to jako prodávali s tím. Ještě to ani nezaplatil, jo? Takový je to člověk. Ano. No, že jo. Taky učitel. Tak já myslím, Míšo, že můžeme přejít k dalšímu dotazu. Hele, než ho vytáhnu, já budu totiž šátrat, ale co kdybychom to jako dali v obráceně, ne, že by to jako vyhrávalo, ale mě by totiž, já tady si držím ten papírek pořád v ruce, že by mě zajímalo to jakoby prohodit. Jako ne Štěpánko, si piš na svého bratra, ale Máťo, si piš na svou sestru.
Já jsem určitě pyšný na svoji sestru, protože bez ní bych asi nebyl takový, jaký jsem. Ať už co všechno dokázala, že mě inspirovala, jak je hodná. A myslím si, že mě posouvala dost dopředu. Ať už od malička, nebo teďka, že mám pocit, když si s ní povídám vždycky, když mě něco trápí, tak ona mi pomůže. Takže si myslím, že je to hrozně hodný člověk a jsem za ní rád a jsem na ní moc pyšný. To je krásný. Ježiš, to je krásný. Pak to budeme muset nějak zejtit ještě na konci, aby jsme nekončili Musíme- takhle hezky. Ne? A teď přejdeme k tomu dotazu. Jo, vytáhnu další dotaz. Chce ještě někdo hodit? Pipič, koukám na tebe významně. Vůbec. Můžeš se zeptat i mimo soutěž. Protože jsi vyhrál soutěž o největší pantofle na No turnaji. včera se nestyděl, jestli se dneska stydí, včera se teda nestyděl. Je to na Máťu, ale já myslím, že to je dobrá otázka na oba. Akorát ten, kdo to napsal, tak se nepodepsal, tak se bude muset pak přihlásit. A co když se přihlásí 5 lidí, jako, který, víš, jako, to je jako když ztratíš peněženku, to byla moje, ne moje. Tak rozdáme nože a budou se prát na život a na smrt a ten, který zůstane živej, tak dostane čepici. OK, tak polož dotaz. No, chtěl jsi někdy zahrát v týmu, nebo chtěla jsi někdy zahrát v týmu s tátou, jako třeba Šimon v Bčku? No, jasně, proto jsme chodili na Vánočáky, hráli jsme spolu, takže já jsem si zahrál v jednom týmu s tátou. Sice to nebyl profesionální máč úplně, ale zahráli jsme si. Já myslím, že to směřuje jako do roviny LeBron James a Bronny, jako jestli ještě třeba nechceš nějak zapůsobit, že tady ve Vansdorfu je Bčko a tam byste ještě oba dva mohli hrát vlastně. Úplně suše. Když tam mohl Michal hrát loni, tak myslím, že i ty bys tam mohl, Máťo, hrát klidně, není problém. Možná jako nikdy neříkej nikdy a třeba ve veteránech si zahrajeme spolu. No. Štěpko, to můžeš taky za Bčko, tady můžeš nastoupit. No, ty můžeš i jako- za Ačko. Že Že jsi jako Ty můžeš začala i za hrát s Ačko. klukama, tak by si mohla skončit hrát s klukama potom taky. Jo, tak jako byl to pěkný, hezký konec kariéry, asi hezčí, než jsem zažila. Táto, byl bys dojatej. Jo, už je. Kdo ten dotaz položil mimochodem? Dobře, budete mít rodinnou zásobu merče. Máš moc hezkou Přesudek. čepici, kterou jsi nevyšil sám. Blížíme se ke konci pomalu. Stejská se vám někdy? Nebo jak často jste tady vlastně? Tak teď jste tady, je to, Tak já zapotil jsem tady, tímhle dotazem. No, spíš to sluníčko, ale Sluníčko te jsem- zapotilo dotazama, jak je to možné? tak já jsem tady, nejsem tady tak často, protože většinou jsem rozlítaný, ať už v Písku, v Praze. No ale hrál jsi i za Liberec. Hrál jsem i za Liberec, no. Budeš v tom pokračovat? Nebo z Písku už asi těžko, ne? Z Písku to je těžký, ale říkal jsem, že první ligu nikde jinde než za Liberec nechci hrát, protože jsem tam měl dobré zkušenosti. Hlavně v Písku teďka počítám s tím, že tam budu mít velkou zátěž, takže to ani nepůjde moc skloubit. Ale... Jaká byla otázka? To dával Barry tu otázku. Ne. Chtěl jsi si někdy zahrát s tátou, ne? To už bylo. Tak Štěpa nám poradí, to by nás mohla Ne, dostat z toho. jak často sem jezdíte, jestli vám Vansdorf chybí? byla to Jo, otázka. tak jako moc často sem nejezdím, jak už jsem říkal, jsem většinou někde jinde, ale když se sem vracím, tak jsem vždycky rád. Vždycky říkám hrdě, že jsem z Vansdorfu, jak říká Štěpka, tak si myslí, že to je v Německu, ale Což není tak špatná adresa vlastně, jako. přesně tak. Ale tak jako vracím se sem rád, vždycky tady vidím známý tváře, se kterými jsem něco zažil. Takže jo. No, já taky vlastně, když jsem ještě hrála, tak jsem sem jezdila tak na Vánoce, pak když jsem musela jít k zubaři, pak zas na Vánoce. Ne, párkrát, tak jednou za 2 až 3 měsíce. Takže často jsem tady nebyla, ale teďka, jak rok už nehraju, tak
už sem jezdím víc, nebo třeba za Šímou do České Lípy a tak. Takže teď se i s rodinou vídáme mnohem víc. Ale jak jste se sem, promiň, dopověz to. Že si toho vlastně i mnohem víc vážím, jak vidím, že mám ten čas na to, konečně. Jak jste se sem dostali, jako myslím, autem, když jsou zavřený ty silnice sem? To je skoro takový napůl zázrak, že jste neskončili právě někde před svorem, jako. Šlo to? Jo, takhle. My jsme sem jeli včera. To jsem si rejpnul do organizátorů, že udělali festival na místě, na kterém se prakticky nedá dojet, jako. Ne? My jsme jeli... Já nevím, kudy jsme jeli. My jsme jeli přes Liberec? Tak to jo, tak to je pohoda. Já taky. To je postarý. Já už Takže si co? to nepamatuju. Dobrý. Hele, já bych vás chtěl k něčemu vyzvat. Vy jste strašně jako, vy jste úplně jako ideální mladí lidé, vy jste tak jako pozitivní, hrozně upřímný, pokorný. Mohli byste, prosím, na někoho nadávat teď na chvilku, nebo říct něco jako hrozně vošklivého? Umíte to vůbec? Tak v basketu asi to je občas potřeba, Jo? ale jako na lidi normálně nenadávám. Ne, já furt, Dáváš nějaký trash talk, jako při zápasech? Máš to rád, nebo ne? No, jako moc mi to nejde, popravdě, ale tak jako většinou se snažím hrát dobře, abych to nemusel dělat. umíš trash talk? Štěpo? Asi ne, jako slovně. Já podle mě nejsem moc silná v argumentech a takový, takže když už, tak trash talk formou, herní formou. Jakože jsem chtěla třeba najet přes tu hráčku a tak, takže tohle formou. Že porazit je sportovně spíš, jako. No a právě sportovně, nebo když se rozhodčí nekouká, tak jako loký. Jste to schopni dát jako lokýtek, prostě šlápnout na kotníček, tohleto? To asi úplně takhle ostře ne, spíš jako mám rád ramena, no. Jo? Jo, něco, co bolí, ale co moc neublíží. No vidíš, už to z nich leze pomalinku. Ať si to pamatujou ty hráčky. No jasně, teď jo. Jsem za. Mě třeba strašně štve Feto. No, neposlouchá. Mě strašně štve Feto, jak vždycky, jako přesto, že ve všech kvalitách a excelu, tak on jakoby jeho miláček je Barry. A jenom proto prosazoval vždycky Barryho, no. Tak jak ty jsi říkal, že skončila kvůli trenérům, tak já taky. Protože prostě prosazují vždycky někoho, no. On si musel vybrat mezi těma 40 letejma toho lepšího, jak si vybral prostě, no. No spíš toho jako mazánka, no. Jestli umíte něco takovýhleho, jo, takhle prostě na někoho. Tak asi... Ne, prostě ne. nevím. Nevymáčknu Jako- to z vás. Nevymáčknu to z vás. Jo, tak asi, když už jsme hodně naštvaný, tak jo. Ale asi to nemáme zapotřebí. Dostali jste téčko někdy jako za nadávání rozhodčímu? Nebo za... Možná jako lavička. A já jsem byla na té lavičce. Stejně, ale jinak jako téčko jsem dostal za jiné věci, než na nadávání. Jo, jasný. Ne, mě šlo. A za co? Při closeoutu jsem tleskal při střele jako proti hráči, když střílel, tak za to mi dali téčko, nebo jsem chtěl zahřvat, ale přeskočil mi hlas, tak si mysleli, že jsem zaječel prostě, tak to mi dali téčko. Takže, Jsi prostě zamutoval a za to si dostal téčko, jako. To je jo. slušný. Já jsem jako někde, mě vždycky říkal náš oblíbený rozhodčí Vláďa Kessler, že dobrý rozhodčí prostě nepotřebuje dávat technický. A pískat teda vás, tak bych asi byl dobrý rozhodčí vždycky. No, To není za co. není za co, no. Není za co. No. Já myslím, že jsme nachýlili náš čas pomalu. Takže než vás pustíme samozřejmě, tak vám musíme ještě říct, že si zasloužíte každý nějaký samolepky, tak si pak naberte, kolik potřebujete. Děkujem. Děkuji Ano. moc. Vy ostatní, pokud jste to doposlouchali až sem a nevypli jste to ještě, tak si taky můžete přijít pro nějaký samolepky a každopádně si můžete koupit nějaký náš merch, protože my to s Míšou děláme všechno zatím dost punkově pro sebe a za sebe, takže budeme rádi, když nás podpoříte aspoň touhle formou, aby jsme v tom nemuseli mít ty miliony, protože si nevyděláváme basketem, ten děláme jenom pro radost. A budeme Už dělá taky, jenom Máťa. budeme taky rádi, když ty, co to neudělali, tak vemou ten telefon, otevřou si
Facebook, Instagram, YouTube, Spotify a všude tam zmáčknout to tlačítko follow. Nám to hrozně pomůže a vám taky, že žádný nový díl vám neuteče. A vždycky, když uděláme něco hrozně vtipného nebo hrozně poučného, Nebo smutnýho třeba. nebo smutného, tak vám to neuteče. Co vy? Kde budete? Nebo kde příští rok, co budete považovat za aby jsme se tady potkali, aby byste byli spokojení? Co se za ten rok musí stát? To je poslední otázka. Co byste si tak jako přáli v tom následujícím roce, aby se událo? Tak kromě toho, aby jsme byli všichni šťastní a spokojení, tak Maria. samozřejmě s Pískem máme velký plány, chceme útočit na přední příčky v NBL, ale asi ten individuální posun je hlavní a hlavně, ať jsme vždycky kámoši a tak. Já jsem dojatý. No, já teda chci udělat ty státnice a pak vlastně už si chci jenom užívat toho, že nemusím na basket, nechci znít moc nějak Ne, to demotivačně, řekni, to řekni. ale prostě tím, jak jsem skončila, tak se mi strašně ulevilo. Já nevím, jestli to můžu říkat tady nahlas. No takhle. můžeš, to je jasný. Proč bys nemohla? Michal taky třeba, Michale, to by se taky ulevilo, když jsi skončil loni. Mně to mentálně pomohlo, no. Mě taky. takže já budu vlastně spokojená už jenom takhle, že si užívám toho, že mám volný víkendy a že můžu kdykoliv, kamkoliv. Nebudeš hrát ani v Praze? Už jako nic? Pár trenérů mi psalo z první, z druhé ligy, ale já nevím, abych to upřesnila, jsem totálně vyhořela v basketu, takže nějak se k tomu teď úplně nemám. A bude to možná ještě chvilku trvat, abych zase našla tu radost a odsunula ty stresy třeba z té hry. Ale pak si samozřejmě chci někde zahrát, ale nevím, za jak dlouho to bude a nevím, kde to bude, ale prostě nějaká druhá liga. Hele, Michael Jordan se vrátil dvakrát, jednou si odskočil k baseballu a po druhý k výherním automatům. Takže třeba se nějaká taková jako odragovačka bude konat i u tebe. Moc krát vám děkujeme a já bych poprosil vás, abyste Štěpce a Matymu uvěnovali velikánský potlesk. Ano. Protože Děkujeme. nejenom díky Děkujeme. sportovním úspěchům, ale myslím, Děkujeme. že jako to, co předvádějí ve smyslu té lidské krásy, Tak, si potlesk srdečnosti. zaslouží. Děkujeme. Díky. Moc děkuji, Díky, že jsme čau. tady mohli být s váma.